Tak zdravím vás u dalšího videa. Dnes si ukážeme kladkovou kůž označky PSE model Qualition 380. Takže naznačuji, že to má 380 stop za sekundu. Už máme jedno takové video, ale toto je novější model. Já jsem si uvědomil vlastně, že ani nemáme na to udělaný video. Jo, trošičku se to tam liší nějakýma detailama, takže se můžete podívat na starší video, srovnat, jo, jak to vypadá, v čem se to liší. Samozřejmě si to k tomu řekneme. Jak se to liší, to poskládáme. Tak tady máme lučiště. Lanový natahovák, bodka, nášlap. Šrouby, díly, optika, to je 4x32 s podsvícením záměrné osnovy, modrá a červená, dá se nastavit i intenzita při svitu. Tady máme celou pažbu. Držák šípu, šípy. No, takže si to smontujeme a určitě si z toho můžeme zkusit vystřelit, můžeme změřit zase rychlost, jak to chodí a tak dále, tak dále. Jo, takže jdem na to a to si ještě popíšeme si to u toho složení co a jak. Takže za chvilku ahoj. Už máme složenou, si můžeme ukázat nějaký detaily, co se liší od toho staršího modelu ročníku 2020. Toto je model 2021+. Pažba je jinčí, zbarvení je jinčí, tam to bylo celý v Rotrilu, i kolejnice. Lučiště je jinčí, uchycení demprů, dorastitivý, umištitivý, jak chcete. Bodka jinče, ta je dokonce pogumovaná. Pevnější, není to jenom takový ten zkroucený drát. A jinak ty hodnoty teda by zůstaly stejný. Jo, dáme odkaz potom na konci videa, můžete se zhlídnout starší video a porovnat ty rozdíly. Optika by měla být stejná, ta je taky na 60, na 60 yardů. Jo, zase iluminace, jo, to tam možná bude blbě vidět. 20, 30, 40, 50, 60 yardů. Podsvícení záměrného kříže je tam červený a modrý, zase podle intenzity od jedničky do pěti. Budete kroutit, je tam taková větší plochá baterka. Tak, tětiva je namazaná, kolenice rel je taky namazaný. Ještě vám ukážu, protože se docela dost množí dotazy. Nemůžu nabít kůž, nezasekne se tětiva, co mám dělat? Takže problém je ten, že vždy, když vystřelíme, máme to v pozici červené fire, jo, tak to můžeme natáhnout. Ale když nám to překlopneme do klasické zajištěno, do SK, na zelenou, tak to nenatáhneme. A jak to povolím, jak to povolím, nejde mi to. Jo? Začnou s tím verkslovat, ulomijou to, jo? Násilí, nic nevyřeší. Takže jediný úplně jednoduchý řešení je takový, nevím, jestli to tam zabereš. No. Tady ze spodu, ne ten spodní zobáček na zajištění té tětivy, ten ne. No. Ale tady je ze spodu taková kolípka, je to tam vidět, mám špičku tamtoho šroubováku, nazvedne se nám tady u toho FK ta trubička. Ačky, já jenom, no je to fakt docela blbě vidět, ale vidíš to už? Ano. Jo. Se nám to nazvedne. Nemám tolik ruk, já si to jenom položím. Takže nazvehnu si šroubováčkem a překlopím do této polohy dopředu na fire a tím pádem to natáhnu. Úplně jednoduše, jo? Nic, žádný násilí, nic nevyřeší, jo? Kort u takové mechaniky. Takže popsaný to máme, jdeme si to natáhnout a vystřelíme si. Můžeme přes chronograf. Takže jdeme na to. Jdeme ven. Tak, zrovna si to natáhneme, ukážeme.
dávejte vždy zobáčky lanového natahováku stejným směrem, žádný jeden tak, druhý tak, opačně, dejte to vždycky tímto směrem, podívejte se, jestli má, zkontrolujte, jestli máte pozici výstřel odjištěno, jo, jinak byste to nenatáhli, tak jsme si popisovali v dílně, tak zapřete se do bodky a pomalým tahem musí cvaknout, zajištěno. U některých kuší se to musí zajistit ručně. Tady nám to automaticky přišlo do polohy zajištěno. Zelená S. Tak, založíme šíp. Jo, taky dotazy, jestli mám dávat zeleným, nebo tím, je to vždycky podle končíků. No, to jsou půlměsíce, takže aby to bylo jednoznačné, tak žlutým dolů. No, u Excalibru je to jedno, jo, tam jsou fladnoky a tady half moon. Tak, máme zajištění, vždycky do země, mimo lidi. Změříme si rychlost. Pozor na prsty, žádný nedávat na tětivu, ať vám to nestřihne prsty. Tak, kolik máme? 367 stop za sekundu. Máme trošku těžší šíp z Rotem. By to tak odpovídalo. No, zhrnutí. Za ty peníze, za 10 000 korun v této současné době, je to dobrý, 190 liber, nátahová síla 370-380 stop za sekundu, záleží podle váhy hmotnosti šípu. Výborná optika, které nemám žádné výhrady v této cenové relaci. Příjemná, nekope, no, je tam určitý posun. Hlavně to lučiště, jak jsme si popisovali. No. Je lepší určitě do této kuše spíš investovat za těch 10 000, než brát opravdu nějaký 4, 5, 6, 7, 7 tisícový, 8 tisícový modely, jo. Nějakých no-name značek, které jsou jenom přebalený prostě z Číny, jo. Nebudu jmenovat, jo, tak nepoškozuji, ale je docela úzká, když byla natažená. Bych si dokázal představit na terčovou střelbu, případně na lov, tam, kde je to povolený, jo. Prosím vás, u nás ne, v České republice, jo, v zahraničí ano. Takže já můžu doporučit, optika výborná, příjemná střelba, rychlost je tam taky. No, tady jsou teda těžší šípy, takže těch 369, 367, co nám to ukazovalo, těch 100 za sekundu, když se tam dalo trošičku lehčí, pořád to bude v normě, takže nějakých těch 380 stop za sekundu, krásně vyvinutá rychlost. Jo, můžu doporučit a u dalšího videa čau. A hlavně bezpečnost, přátelé.